Kolik stojí prodloužený víkend v Zakopaném? Nafta 425 korun, ubytování na 3 noci 4770 korun, vstup do parku Iluzí 285 korun, sladkosti ve Sweet Factory 93 korun, lanovka z Gubalouky 203 korun, oštěpky na Gubalouce 162, večeře po Gubalouce 600, jízdenka na autobus na výšlap do Tater a zpátky 168 korun, vstupenka do Tatranského národního parku 64 korun, jídlo na výšlapu 247 korun, zmrzlina 87, suvenýry 112, pivo 200 a jídlo na ubytování koupené v Bědronce 415 korun. Celkově nás víkend vyšel na 7744 korun za osobu. Samozřejmě je to hodně individuální, někdo koupí víc suvenýrů, někdo víc jí, někdo nepije pivo a tak. A Zakopané se dá zvládnout i výrazně levněji. Tohle ale byly naše reálné výdaje za prodloužený víkend. Celý vlog ze Zakopaného najdete na YouTube Lukinox.